lidi, vítejte u tohoto videa a dneska jsem si stáhl Brawl Stars a mám ho v nový kvalitě, takže hrajeme Brawl Stars úplně od začátku. Let's go! Ahoj lidi, vítejte u tohoto videa a dneska tady máme Brawl Stars a jak můžete vidět, tak to hraju úplně od znova, jak to chtěl Honza, takže počkejte, jenom tady z toho vykříškuju. Takže to hrajeme úplně od znova. Nicméně, my to jdeme hrát. A dáme si tady první ten. Jenom se dělám, jestli to hraje. Dobrý. Takže dáme Tab Here to Start a Battle. A už na to jdeme, lidi. Let's go! Tady to je ta nová robomapa. Už máme 3 gemíky. Ale to kámo, nevadí. Let's go get him. Máme skoro na to. Tady mám toho robotsa. Jinak dneska jsem se koukal na nové Gravitol na Brawl Stars a na Bravo box.
super a budeme se vždy znovu obranovat. Prý, jsem to prý. 14 points. Prohodíme to tady. Hodil by se má, ale to bych možná něco tady musím koupit dětě. A já na to nemám tak, já nemám to. Musím to něco podle. Tak nějak. To musel být vlastně tři věci. Takže já pokudím na tady tu. Dobrý, takže lidi. Jdeme hrát Game Grab. Dobrý, máme tady taky youtubera, zdravím hele. Kámo. Pokáč, budeme to povědět tak pokáč. Pizza number two! I'm going to jump in. Dobrý pas, já mám to na kameře. Mám. Weed a manery. Time to take care of the weed. Takže máme jenom všem premírek. Pedals to the metal. Dobrý je, že to máme na záznamu, když to pracujeme. Co ty tady házíš, ty plačkáči jenom ožrále? Ty kopop. Tak to si na mě rozkoušaj, ty. Time to take care of the weeds. Let's go, next video. A máme nový event, máme showdown.
estamos perdiendo las manos. Decidimos que eso ya se tiró una hipótesis. Y se dio una hipótesis. Sola. Manda a sola. Počkej! My jsme spolu hráli v Game Grabu. Teď ten bok jelo youtuber, kámo, ten se hodil minulý hodem. Time to take care of the weeds. Dobrým. Tak máme už na kolik. Myslím si, že tam něco bude, ale... A bude jenom si to. A dám se opět další bok. Jinak bude opening. Bude opening někdy za týden. Ještě podáme si to. Přesto se vlastně nevím. Hello. To je poslední hra pro videu. Jsem se napojil na půl na Elklima. Ty. Pomyslnej. Jo, Lila. Vytačím tě jako Elklima, ale jo. Tady jsou rychle to už udáme. Ona se ani nevrátí. Wait a minute, darling. Na to posáčku. Ej, hlavní může proti sobě. Botany for the win! Nicméně to by bylo všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like. A pokud chcete další díl Brawl Stars, určitě mi to napište v komentářích. Já se budu těšit do dalšího videa a zatím ahoj.